Takže ahoj, já jsem Kuba a já vás vítám u mého třetího videa. Dneska jsem tu společně s Rubim Ahoj. a hrajeme Bed Wars na serveru Survival Games a mapu do oblak. A vrhneme se na to. Teď. Tak, aha. Dík. Co dneska podnikneme, no? Uvidíme. No, uvidíme, no. Pokud by na tomto videu bylo třeba tak 10 lajků, tak uděláme další videa s Rubim. A dneska mám nick to PvP good. Jo, pokud byste nevěděli, tam to ten. Tady. Máš hezkou košulku. Děkuji. Je. No. Ještě jeden. Pojď, jo. Hustý. Tak. Jdu si nakoupit věcindo. Ještě nevím, jak toto video bude dlouhé, ale nechci to dělat moc dlouhé, aby to zas... víte, co myslím. Jdeme bojando. Jak to, že jsi nezemřel? Já? Ne. Grýňák. Papa. Kdo? Grini? No. Dobré. Já. Hej, běží na nás red. No! Aha. Můj zabil? Ne, zakrýš. Hej, já si vezmu meč Ando a jdu na něho. Hele, už zemřel, takže se může vrátit. No pěkně nám to začíná. Pěkně, no, ale... Jak... Nezemři, jo? Jo. No, ty to hlavně, že to říkáš ty. Já tě moc dobře znám. No. Co je? Hele, nedáš mi jeden iron? Iron? Já? No. Já nemám, teprve si beru. No dáš? Nedáš. Nemám. Ne. Děkuji. Ne. Měl skrumpačín do Dunaně. Nemám lágy. Stačí zničit jenom redka, to monst. A vidím, že mají zabezpečenou postavu, určitě mají i Lukando. Takže jsme... Ne, on mě spatřil. Papa. Dobré. Ale... Teď jde po mě týpek, no. To jsem chtěl. Hlavně nezemři, Ruby, jo? Rubíková kostka. Ty vole. Já mám 16 ironu, teda goldu.
Chceš něco koupit? A dobré, já si kupuju teď Lucky. Jaký luk? Aha. Já ti koupím muk. Aha. Koupil 3! Bože! Ne, 3, 4, 5. Jo, kdyby si chtěl luk, tak ale potřebuješ ještě jeden číp. No. Hm. Hele, ty jsi tady zazděl? Nazdar. No, máš ho? Jo. Tak tady máš ještě. Hele, typku. Chcete luk? Na? Ježišmarjo. Tady... Explosive bow to není, že? Kde bych na něho vzal, že bych koupil No. 3 exploziv, že? No. No, to by se mi taky líbilo, no ale... Jsem levej. Mám šíp! Ne, super. Z Lucky bloku. Ježiš, já se do něho ani netrefím. Reduce jsou jenom 2, takže... Nice. Nevím ještě, jak dlouho natáčím. Futel. Ty budeš dělat tu taktiku jako Lucky Look? Ne. Ano, ale už jsem tady na středu. No, vím. Nazdar. Já si jdu koupit strangeku a jdu je tam vybít. Všechny. Jo. Jsme 4 a oni jsou jenom 3. Mhm. Ne. Kubíku, No, kolik natáčíme dlouho? nevím. Dá se na to podívat nějak? Nedá. Mhm. Teda myslím. Kubíku, jak se podívej, jak dlouho voláme. Tak ještě to není 15 minut, jo? Není, no. Já jdu na ně. Není typku. Jako... Není typ... Jo. Stačí ještě vybít ty 2 red old windy. Mám ještě straničku, takže... Hele, půjdeš mi pomoct s redkama? No. Počkej. Ježiš, někdo mi volá. Počkej! No. Počkej, někdo mi volá, čekejte. To neber. Dej mi co nejmenší Lucky. Lucky co nejmenší. Tak co? Jo, už mám železný meč Iron. Jdu na ně. On má exploziv. Bacha. Mhm. Tak, jdeš na to? Jo, jsem tu. Já se tě tady jenom podívám, kde jsi. Jo, tady jsi. Tak jo, tak má explosiv, no. No, tak to říkám. A ten typek má stranečku. Jo, trefuje se do něho. Mám málo hápek. Podívám se, kolik má, jestli to jde, teda. Je. Nejde to. Tomu typkovi, má stranečku. A je jako náš, no. A já ti vyjazím diamant. Tak ne. Hej, jste 3 a on je jenom 1. Kubíku, ty jsi umřel? No. Co? Sakra. Zabili mě parchanti. Trefil jsem ho. No, Jsem ho tak trefil dobré, přes on má málo. kýnko.
Bacha, bacha. Riskant. Pojď. Dobrý ty. A je... Počkej. Hm. Počkej, ten typek na něho jde se strančkou. A legendárním mečem, má legend. Má legend? Jo. No tak GG, on má strančku ještě k tomu. Yes. Takže pojď se rozloučit. Tak, doufám, že se vám to líbilo. No tak nevím, kde je on. Takže prostě, doufám... Doufám, že se vám video líbilo a zatím